X-meni jsou celý vedle z toho, že z nich má být jemně propečený kebab. Bez oblohy. Pustě, hajzlové. A tak hodí zpátečku a zacouvají do minulosti. Budou z nás nejlepší kámoši. Aby dali věci zase do ladě. Akorát to ještě nevíš. Ale udělaj z toho ještě větší záholec. A to je dobře. X-Men, budoucí minulost. V neděli večír.